Drogo, drogo! Co si přeje? Drogy! Nikoliv, milostivá. On je kšeftsman a dělá do citrónu. A pomerančů. A je strašný karbaník. A ptá se, jestli se náhodou tady někde něco nehraje. Pardon. Drogo, drogo. Drogo, drogo! Drogo, drogo. Já bych se musela zeptat. Ano. Drogo, drogo. Vy mu rozumíte? Obě slova. Drogo, drogo. Dobrý, Hovorka. Je to dobrý. Pět kilo navrch. Já jsem jednu dvojku. Drogo, drogo. Dobrý večer. Drogo, drogo. Otevřený, zavřený nebo split motion? Drogo, drogo. Co to znamená? Že je mu to jedno. Tak zavřený. Drogo. Co ten dědek vyvádí? Street. Point. Královský pokr. Sedmičková dvojka, víc nic. Drogo, drogo, policie, tady se hraje hazard. Rychle, zmizte vedle. Jak jinak to neuklání dětku. Dělej, Hovorko. Tak šup, poši, rychle do kasečky, jako svatýmu Antoničkovi. Bohušku, rychle, jdeme. Nikdo ani hnout, všechno vidíme.